Je pravděpodobné, že nebýt americké iniciativy vybudovat na našem území část protiraketové základny, americký prezident by do Česka zřejmě nepřijel. Právě o radaru bude zítra jednat s Václavem Klausem, Mirkem Topolánkem a Jiřím Paroubkem. Po přednášce o demokracii a bezpečnosti odletí do Německa na summit G8. Radarová základna, která možná bude jednou stát v Brdech, už teď vyvolává spory. Premiér Topolánek prý na setkání se starosty přilehlých obcí neoficiálně prozradil svou představu, jak budou vypadat jednání s americkými odborníky. Počkáme si na vyjádření jejich a vyjádření jejich odborníků. Toto znedůvěryhodníme, včetně jejich zdroje. Nemůžou přece vědět o radaru víc, než my, když my to neznáme také. Já tu větu vůbec asi nepamatuju, že bych ji někdy vůbec uvedl. Návštěva amerického prezidenta v Praze a jednání o protiraketovém štítu nenechává Rusko v klidu. Prezident Putin včera v noci pohrozil, že namíří ruské rakety na cíle v Evropě, pokud se základna v Česku a Polsku skutečně postaví. Má vzniknout ochranná hráz proti něčemu, co neexistuje. Protiraketový systém nemá v Evropě smysl. Rusové nejsou ti, kdo zahajují nové kolo zbrojení. Češi si od návštěvy prezidenta Buše slibují, že se jim uleví odvíz do Spojených států. To ale nemusí být pravda. Já si myslím, že ta návštěva George Walkera Buše se s ohledem na tuto záležitost výrazně zveličuje. Americký prezident přislíbil, že víza zruší během svého funkčního období, tedy do konce příštího roku. Jan Novák a redakce Televize Prima.